Žvejka vaří, bacha na ní. Možná to tady exploduje. Tak asi to trochu explodovalo. Jo. Jaký 1 kilogram? 1 kilogram, 10 gramů. To je mnohem menší. Dobrý, natočíme to na kamerku rychle. Výborně. To je kvalitka. To má být. O, krásné. Tak to vypadá v pohodě. Takhle. Ono to asi natáčí od znova, nevím jak. Jo, super. Já zkusíme, no. Tohle zaznamenávám na kameru, to je největší Marie, kterou tady máme. Chceme spatřit něco, co je aspoň trošku podobný miminku. Je to vlastně asi první, ještě tady Hami má. Celé jako. Jo, Hami má i k tomu už rodiče. Ty jo, ale počkejte, tak Eddie jako zatím tady vede nejhezčím. Co tady má obličej? Zatím je takový vykulený. Znamenáváme prvního sněhuláka v Betlémě. Tohle je oficiálně naše nejoblíbenější koleda. Je z Havane. To je Hami. Tady krása, tady tohle je Eši, akorát tady mu chybí ucho. Tohle to nevím. Fonti. Jo, to je Fonti. Toto je. To je moje. Tohle je žvejky. Ano, žvejky, to je nádherné. Nádherný, ale ukažte srdíčko. Vypadá jak kdyby měl plasatý tělíčko. Tadyhle je Tady klen máme růži, tady klen je hada. Koukněte na to nádherný, tady umřel Ježíšek. To není, že je Josef, ne? Josef umřel. Tady to habláti. A toto je Eddie. Já mám knírek úplně všude, já jsem měla knírek minulou schůzku. Promiň. Dole Eddie s namalovanou čepicí. To je úžasný úplně. Tady tohle je úplně děsivý. I love you. Co je děsivý? Tady tohle to je úplně děsivý. Tohle bychom měli strhnout. Měli bychom mi navlakáš? Točíš to? Čau. Točíš to vůbec? Jo, dobrý. Tak teďka jsme skoro u vlakáče. Určitě tady všichni poznali ty dveře. Takže tady žvejka, jakýho máte psa, jak se jmenuje? Daisyka. A Vláďa se žvejkou. Tady Růža s Ešou. Co to máte za psa, tyjo? Freddyho. Freddy a Daisyka, to jsem stejně líbilo krásně. Hele, ale jděte, holky. A vy máte nějakého dravce. Že jo? Co? Jak se jmenuje? Kiki. Je to Kiki. Takhle to vypadá, když dětem půjčíte úplně cizí psy. Oni pořád jenom stojí A jdeme, jo? a nikam nechtějí jít. Jdeme, Vejsku. Pojď tam, hele. Jsme tvojí paní. Eddie tady probíhá. Eddie má strašně roztomilýho psa. Krásný moc. Ježiš, to je prasota. Tady je náš pár z Kiki. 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 Vypadá, když přivezete děti z města na vesnici. Poznali kozu. Co to krmíte teďka? Slámu. Vy krmíte slámu? Ne, tak slámou. Co to je a co to je za zvíře? Kruty. To je krocen, ne? Jsou kruty, ne? Pryč, co já vím? To je žerka. Já mám to jsou kruty. A to nikdy nechce sežrat. To je vole. Ne? Jo, takhle. Jaký zvířátko se ti líbilo nejvíc? Nevím, asi psy. Mně se líbilo. Mně se líbilo kůzlátka. Hele, co to děláte? Čistíme si boty.
Tak prasata, tak si čistíte boty, jo? A jde to? Jo, ne. Hlavně to déle. Tak akorát holky musí prostě dostat kapesničky, mají velmi špinavé boty, koukněte na ně. Tak já už vím teda. Probouzí se Mafie. A vidíš to. Probouzí se. Jsme na nádraží a čekáme na vlak, který nám jede za... Za půl hodiny. Za 33. Vláďa se nechce ukazovat. Aha, mi tady brečí. Tak povedím. Eddie přišla z... Ale Krásný video, to bude asi nejlepší snímek, co tam bude mít. ne. Jen tady zrcadlo. Dobrý.